Ahoj, já vás zdravím na svém kanále. Mám tady 3 Octavii, 1.6 TDI 85 kW, Euro 6. Dělám tady olej, filtry, takovou zběžnou jenom kontrolu auta, mu nedávno koupený. Takže olejový filtr, že jo, tak sundáte si dekl pod motorem a olejový filtr najdete tady z čela za chladičovkou. Jo, tady si to vycuknete, dáte si to bokem. Tady je na 13 voříšek vypoušťák. Jo, ten si povolíte, aby vám vyteklo olej z filtru, aby vás to celý nezlilo. Pak už je tady na vořech, teď něco tomu nosím 2,30. Jo, vyšroubujete filtr ven, vyčistíte to tam pěkně ubrouskem, o něčím kontrolujete to, aby tam nezůstaly nějaké nečistoty, zkontrolujete i filtr, třeba sam nedej Bůh nějaká šponka nebo tak, což tady bylo super. Jo, tady je vypoušťák na 19 voříšek, jo, to samozřejmě povolíte, odděláte to ven opatrně, aby vás to nespálilo. Jo, nahoře máte povolený víčko, tam šel vzduch, nechám to vykapat, mezi tím to vyčistím, připravím se naftový filtr, olejový filtr, namontuju, jo, gumičky namažu na tom filtru, jo, jak to tady nový okroužek se dá, na ten vypoušťáček, na to tělo se dá taky a namáznete to tím novým olejem, aby se ta gumička naskřípla a ten okroužek namontujete, mezi tím vám pěkně vykapává olej, mezi tím udělám i naftový filtr, jo, pak prostě vrátíte zpátky, že jo, vypoušťák, znovu po případě podložkou vyžíhanou, jo, a pokračuje se nahoru. Tak, tady už mám daný nový filtr. Jo, to tělo toho filtru se pěkně vytře do čistoty. Taky se zkontroluje, jestli tam nejsou nějaký šponky. Že už by mohl začít být třeba i problém s čerpadlem, nebo se někde něco natahá. Vyčistí se to pěkně, aby tam nezůstala stará nafta, že jo, mohla by být voda, pak by byl i problém. Jo, olej mám originál 0V30, samozřejmě je to na 30 000, ale my to tady děláme normálně, dáme na 15, jo, 15 za rok, ale neléme tam nějaký levný hampejs někde z nějakého marketu nebo něco takového, nedej Bůh, jo. Takže zalil jsem si ho, jo, filtr je připláclej na těchto těch šroubkách, ukážu, jo. Děláte, jo, já jsem se zalil, uvidím, možná, že pak ještě vezmu diagnostiku pro jistotu, protlačím to ještě kvůli vzduchu, ale neměl by být žádný problém, když to zalijete, jo, ale říkám, pro jistotu to proženu, ale mě to prosím vás zalejte, jo. Na to zapomněli, byl by problém, byste to zavzdušnili a abyste se s tím trápili a nedej Bůh, kdyby vlítl vzduch do čerpadla, tak by se taky mohlo pak začít vydírat, jo. A byl by tu pak jeho konec. Tak to je asi zatím všechno. Mějte se hezky. Ahoj.